Dámy a pánové, chápu, že někteří z vás, ať už kvůli škole nebo kvůli práci, nemají zrovna dostatek času na to, aby si s opačným pólem někde venku seznamovali. A proto jediná možnost, která ještě zbývá, je seznamování si po internetu. K tomu, aby jsme se na internetu seznámili seriózně a nevypadali spíš jako hlupáci, anebo aby to nebyl pokus omyl, je důležité dodržovat pár základních pravidel. A právě toto je dnešním tématem. Jdeme na to. Za prvé, používejte svoji fotografii na vaši profilovku. Ano, někteří z vás možná teďka budou namítat, ale já nejsem fotogenický a na těch fotkách vypadám strašně. Jenže pokud se chcete do budoucna seznámit, stejně dřív nebo později ona vás uvidí nebo on vás uvidí. A je jedno, jestli to bude teď nebo to bude potom. Snažte se udělat sérii fotografií a vyberte jednu tu nejlepší a tu si dejte na profilovku. Je nutný, aby to bylo co nejvíc přirozená fotografie a co nejmí vyfotoshopovaná. Za druhé, pište do kolonky o sobě adekvátní věci. Pamatujte si, není zapotřebí psát nějaké dlouhé a složité slohovky a nějak si o sobě vymýšlet. Napište, co rádi děláte, jako máte rádi hudbu, filmy, knihy, nebo si máte rádi cestování. Právě tyto informace ukazují druhým, zase s vámi budou chtít nebo nebudou chtít psát. Za třetí, ne pro všechny radostná zpráva, a to je pište první. Pokud se vám něčí stránka líbí a chtěl byste se s ním seznámit, tak nečekejte, že on nějakým zázračným způsobem se o vás dozví a začne vám psát. Zkrátka musíte ten první krok udělat vy. Nepoužívejte při psaní internetové šablony. Co tím myslím? Myslím tím ahojky nebo poslání obyčejného pozdravu na Messenger a očekávat, že ten druhý nebo ta druhá pochopí, že se s ní chcete seznámit. U tohohle bodu se ještě na chvíli zastavíme a povíme si, jak teda vlastně správně psát. A nemusíte se bát, že by to fungovalo jenom na muže nebo jenom na ženy. Tyto rady fungují opravdu na obě strany. Za prvé, nepište otázky, na které je odpověď pouze ano nebo ne. Snažte se psát takzvané otevřené otázky. To znamená, že se nebudete ptát, jestli teďka jedla, ale zeptáte se, co jedla, i když to byl zrovna takový hloupější příklad. Ale myslím, že chápete, co tím myslím. Za druhé, nebombardujte tisícemi zpráv. Pokud jste někomu napsali a on vám neodepisuje, neznamená to, že mu tam budete sázet 10 zpráv s nadějí, že se toho dřív všimne. Zkrátka napíšete zprávu a počkáte. Ten člověk, pokud bude mít o to zájem, vám odepíše. I flirtujte. Pokud nebudete flirtovat, tak váš směr bude friendzone. A to vy přece nechcete. Vy se seznamujete záměrem, že byste chtěli se s tímto člověkem více zblížit. Za další, buď originální tím, že ukážeš svoje emoce. Rozvíjej v sobě kreativitu při psaní a tím samým i originalitu. Za páté, buď dobrý společník. Je nutný si pamatovat, že internet je pro vás pouze klíč anebo cestička k seznámení. Není to prostředí, ve kterém budete po celou dobu a budete se jenom a jenom psát. Při první příležitosti se snažte s tím člověkem osobně setkat a potkat se naživu, protože naživu, jak už jsem říkal v jednom z videí, je to o emocích, je to o energii, je to o té komunikaci, o té vzájemně výměně energií. Samozřejmě nezapomínejte se seznamovat bezpečně. Pokud někam jdete se s někým setkat, tak rozhodně tam nejděte jen tak, že to nikomu neřeknete a hned při prvním nebo druhým psaní. Zkrátka pamatujte si, že internet může sloužit k seznámení, ne k tomu, abyste vytvářeli vztah. No a toto je, dámy a pánové, pro dnešek o seznamování na internetu vše. Nezapomeňte stavit like a odběr a dole ve videu v poznámkách najdete odkaz na můj Instagram, který nezapomeňte taky navštívit. Těším se na vás zase příště, zatím ahoj.